No bab. Co? Zbýt polštář. Jdeš zbýt polštář? Jo. A budeš si představovat, že to je cikán nebo muslim? Jo. Tak dej mu pořádně. Počkej, jenom mu zlom pár kostí, nezabij ho. Co to je? Cikán. A co jsou cikáni? Zlí. A jsou to? Jo. Co? Řekni mi to. Jsou to smrti.